Cześć, cześć, já jsem v další videu a budeme hrát zase Farming Simulator 2017, to je 15. díl z téhle série a v dnešní díle budeme pokračovat zase sekání, sklízení a zase jakoby zase v orání a znáte to. Takže v první řadě si koupíme tu řezačku, tu větší samozřejmě, protože nenapsali jste nic samozřejmě, ale já to natáčím hned po tým videu, takže jste nemohli jakoby nic napsat, takže já to koupím a na ten secí stroj si vyděláme. To se nemusíte bát, vyděláme si a to koupím, tak super, koupíme, už máme na 25 tisíc, jo. A teď si koupíme tu vlečku, chci mám koupit tuhle nebo tuhle. No, koupíme tuhle. Tady tak hezky do barvy. Tak. No a teďka je to, vlastně my můžeme jít autem, že? Můžeme jít autem. Myslím si teda aspoň. Tak tam dojedeme. Je, tuto jsem nechtěl jet. Pomocník B dokončil práci, super. To je dobře. Tak. Dojedeme tam rychle. Jo, blinkery máme. To vůbec není co rožina. A to je jedno. Tak doufám, že to... A. Menší problém. Menší problém. Menší problém. Já tu řezačku na tu vlečku nějak nenasadím. To je ten problém. Ono to zapojit jako půjde. Ale já to tam nějak nenasadím. Fail. Zapojit to jde. Ale já to musím nějak nasadit. Takže budeme muset dojet kombajnem. To jsem čekal, no. Ach jo, no nevadí, ale. Ničemu nevadí. No je zpátky. No, super. Tak. Už mám jenom 16 tisíc, sakra. Musíme si nějak vydělat peníze. Co tento? O, ten má to ještě dost. Takže toto odpojíme. Vlastně nemusíme odpojit, musíme všet s kombajnem. Vlastně a tady tuhle můžeme prodat vlastně. Jo, jasný. Jenom... Výprodej, ne, to nechci. Jenom, jak se to prodává, nebo kde se to prodává? Jo, už vím. Tak počkat, restartujeme. Jo, jo, to je dobrý nápad. Reset. OK. Tak, ještě tady tu řezačku. Tak, super. Takže to bylo prázdný kombajn. Jo, myslím si, že jo, pokud se napletu. Takže my jsme s tím autem stanka přijeli úplně zbytečně. Ach jo. Tak toto prodáme, sice to nebude za nějakou velkou cenu, to bude za minimum. A už to zaseká. Bohužel jsem to ještě nějak neopravil, ale... Pracuje se na tom. Bohužel nevím, čím to je, takže... Musíme chvilku počkat. Pokud to nepůjde, tak to stopnu a sám pozvu. Jo, už je to dobré. Tak, máme to tam. Prodat. Jasně, 3000, no, pohoda. Stačí.
Tak, teďka si zapojíme tady tu velkou obří lištu, která je fakt super. Si děláte srandu, no to nejde zapojit. Mně to šlo. Jo, jde to, dobré. Já už jsem se lekl, tyjo, že jsme ty peníze nechali zbytečně. Oh shit. Teď jsem se fakt lekl. Tak. Víte úplně rozdíl, tyjo. Tak. A teď asi ho nasadíme na ten vlek nějak. Se nevím jak, ale... Nějak určitě. Podle mě jsme z opačné strany asi. Asi jo. No. Já bych řekl, že jo. Tak. Já to tam nasadíme teďka. Super. Super. Půjde to. S tím musíme vědět. Pokud to půjde. Ale nějak v to nevidím, že by to mělo jít. Akorát nám tak seká hra, no. Tak to je teď problém. Musíme to se nějak dostat. Restartujeme to, tu lištu. Reset. Co jsem restartoval? A jo. A to nevadí. Tak. Dáme to zpátky na ten vlek nějak. Aspoň se pokusíme. No, to podle mě máme ale asi z opačné strany. Jsme se druhé. My jsme to měli správně poprvé, si myslím. Tak. Jo, to je prdel. Tyjo, jak to tam patří? To je super. Koukám, že jsem si špatně napnul nahrávání, takže to budu muset pojď nějak dodělat. A tak to ničemu nevadí. No nic, tak to odvezeme takhle, no. Sice to tam skoro nedrží. Ale co se dá dělat? Hlavně, že s tím jde jezdit. Vůbec nevím, jak to tam mám dát, ale OK. Nevadí. Podle mě se dává z té pravé strany a to jsem nějak nacvakl. Ale nevím. Nevadí, hlavně, že to tam trochu drží, takže s tím dojedeme. Dojedeme s tím nějak a snad to bude nějak držet. Takže tak, no uvidíme. Hlavně to nestratit, jo. No, jedem fakt rychle, jo. No, o čem si budeme povídat? No, špatně jsem zapnul nahrávání, to vám můžu říct už teďka. Místo, abych vymazal zvuk, tak nahrávám do toho stejného zvuku, takže při renderu to musím pak trochu upravit.
Takže tak. To mě docela mrzí, jako, že, to, že s tím jedu takhle. Ale nevadí. To se pak nějak udělá. Ty vole, mě šan dojedeme, tak bylo Vánoce asi. Ach jo. O 3 hodiny později. Jsme v půlce cesty. Ne, už to za chvilku budeme. Teď jsme vyjeli z města akorát, takže snad tam za chvilku budeme. Co to? Netuším. Tak, dáme se do levýho pruhu. A jdem. Tady ani rádio vlastně, ale to rádio pouštět nebudu, protože tam byl vlastně nějaký copyright. Takže tak. A co to tady je, koukám, že zeschly pole? Jenom se schlo pole. Ale to jako není povinnost dělat úkoly, takže to ničemu nevadí. Takže dobrý. Tak odbočíme. Doufám, že to nespadne. A je dobrý. Tak, už jsme skoro tady. Tady jsme prodali značku, tyjo. Nevadí. No, a pak si musíme restartovat ten vozek. A my jsme tu lištu nějak dostali. Takže to bude trochu oříšek. Protože ta lišta tam jako na tom drží, koukám. Normálně tam drží. Že musíme restartovat a pak tím autem to přivezeme. Jo, to zní dobře. To zní jako plán. Tak. Tak. A je dobrý. Reset. Asi zapojím tu lištu. Tam to koukám, že ještě vyrostně není. Těma, já mám úplně zpomalený čas, musíme si trochu zrychlit. Tak, rovno se pojedem nachystat k tomu polu. Dobře, když ho teď zrychlíme na 120, tak by možná to mohlo vyrůst. Uvidíme. Tak. Víte, to je super rozdíl. Tak doufám, že to hluku vyroste. Ani můžeme začít. Tak, ukáže tento. Ne, nechci tam dávat. Tak ještě dodáme tady ten kousek. Pokud to půjde teda. Zvednout. Jo, nemám zaplání. Jo, super, tady už to vyrostlo trošku. Jo, tam už to je. Tak. A tady výběr osiva z... Ty dáme pšenicu. Tak.
No, máme se, co nejvyšší cena? Ječmen. Ječmen tam dáme. Ne, dáme tam řepu. Super. A s tímto traktorem můžeme jet pryč. Jo, takže tímto se zapínají světla, super. A to není potřeba, jo, ten čas si zpomalíme. Na 15. Teď si máme kombajn. Dáme pracovníka. A může je, toto by načí liga. Jo jo, toto se mi už líbí víc. Teďka bude všechno rychlejší, takže to už nebude taková nuda jakoby. Protože ty pola si jedeme tak na 3x, na 4x, na 5x. A máme to vlastně posklízený, takže to je super. A hlavně nám to dost pomůže jakoby v rychlosti sklízní a tak dále. Tak. Teď si musíme odvíst i tohle. Tento díl by mohl být možná delší, ani si myslím. Tak, odvezem to. Co dělá? Aha, to nejde nějak zapojit za to, nebo? Nebo co se s tím děje? Asi ne. Oh, bum. Dáme blinker doprava. Je to asi trochu těžký na to auto. A taky dlouhý. Když se ani správně nemělo za takovým autem vozit asi. Pokud, jo, no, na to je vlastně ani nějaký říčák, na vozíky nebo na něco. Takže tak, toto už je jinak rychlost, jo. Krása, tak se mi to líbí. Tak, teď budeme odbočovat. Hopla, hysa, hop. Krásný. Tak, pademe až dolů. Tady odbočíme, to ještě dál. Super. Máme se ten kombajn, jak se mu daří. Krásný, už má 34%, to tak se mi to líbí, jo. Takhle by to mohlo být furt. Ještě si zrychlíme trochu čas, ať to vyroste, rychlejš. Toto je už trochu lepší, no. Protože vlastně vidíme velkou sklízeň. A úplně to... Ne, já nemám slov. Úplně to je všechno rychlejš, takže tak. Tak, tu noc musíme nějak přečkat. Hlavně musíme zrychlit čas, aby to vyrostlo. Takže tak. A kolik mám hodin? 52. Jo. Jo, to asi nevyroste. Co na pletu. Úrok z půjčky. Máme nějakou půjčku? Ani o tom nevím. Musíme si vydělat peníze nějak rychle. Tak. No, snad to vyroste, jo. A další den hlásí déšť, jo. No, nevadí, to pak budeme asi odvážet nebo něco. Uvidíme. Snad to vyroste, jo. Nevím, teďka přeskoč, šup, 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 šup. Ne, škoda. Nevadí. Tak. No, tohle nějak sjedeme a... Dalku bude den. Jo, super, tady už to roste trochu.
se mi líbí. Ani tam. Takže to naskočí trochu celý. Tak doděláme tady tohle pole a asi tento díl ukončíme, protože nevím, jak dlouho natáčíme, je to tak možná 10-15 minut asi. Bohužel vidím 31 minut, takže... Takže tak. To jsem to špatně udělal a takhle to dopadlo, no. Tak. Musíme to nějak přečkat, jo, no. Jsme ani neměli správně, jakoby, sekat, když to je takhle. Ale nevadí, to nějak uděláme. To musí každou chvilku vyrůst, jo. Tak, já se připravím, kdyby náhodou jel dál. Pojede dál. To je dobře. Tak, už máme ráno, takže ten čas pomalíme. Na 15 zase. A pojedeme zase tady a počkáme si. No. Chvilku to potrvá asi, ale nějak vydržíme. Je ta liště asi trochu těžká na ten kombajn. Jsem úplně nakopený dopředu. No, trochu se to zvíhá. Ale co se dá dělat, no. Ale je to dobrý. Vyplatí se to. Tak. Teď chvilku musíme vydržet. Tak, zatím se páme, co máme tady. Jo, to už to taky roste, super. Tak, já bych řekl, že už můžeme začít orat ani tady. Jo, musíme to přetočit vlastně. Tak. Nebo ne, jo. Musíme to orat. Se máme na tu mapu. Toto je tohle pole. Sklízeno. A my to vlastně, my jsme to si popodmítali dnes. Takže to musíme poorat stejně. Nevadí. Chci nám zase hrát další peníze. Ale co se dá dělat? Tak už jsme si s tou vlečkou stoupnout tam, aby tam nejel. Protože nechci přijít o úrodu. Vlastní vinou. Tak. Nějak tady tak to postavíme. Vláč necháme takhle. Co tento, jak se mu daří? Jo, to vypadá dobře. Co vlastně sází, jo. Co vůbec zasazený tady? Na 14. Řepku. Tady ani tam se u řepku. Jo, tak to je dobrý, to nevadí ničemu. To nevadí. A cena sojových bobů 1500, jo, to bychom mohli odvíst. To si pak nasypem všechno. Bychom mohli ani teďka vlastně. Dokud ta cena je velká. A já to nechci přijít, no ale předu to, no. Nevadí. Tak naložíme si zbytek sojových bobů. A co, máme nějaký peníze aspoň. Ty vůbec nevím kam to má být, ale... Mary's Farm. To ani nevím kde je, tyjo. Nevadí.
Tak naložíme to, to by se tam blíz mělo si myslím. Snad jo. Jo, pohoda 60%. Krásně. Sice vůbec nevím, jak dlouho natáčíme, ale to asi čtvrthodina už bude. Nevadí, tento díl by byl trochu delší, když tak. Tak. No, tam koukám, že to ještě ani nevyrostlo, takže budeme muset počkat. A to ničemu nevadí. Furt je to scény, že jsme drželi trochu čas. A to zase nechci držovat čas. Platí se to vůbec, když zrychlíme čas, což je to rychlejší. Nevím no. Těžko říct. No. Já si myslím, že už to asi ukončíme, protože to nemá cenu čekat, doděláme to v dalším díle, však to ničemu nevadí, když to nedoděláme dneska. Takže pokud se vám tento díl líbil, tak určitě nechte like, určitě napište názor na tuhle lištu a tenhle kombajn, jako jestli to může jít k sobě nebo ne. Já si myslím, jako nemělo by to jít k sobě, protože to je jináčí značka, New Holland a Case prostě, takže myslím, že by to k sobě jít nemělo, takže určitě napište do komentářů svůj názor a určitě nechte like nebo odběr nebo nějaký hezký komentář na našem videu. A já se na to potěším u dalšího videa, to je zatím čau.